Tak dobrý den. Po nějaký době se mi konečně zadarilo zaplnit hrabaně. Teď jsem taky zkušený o to video na zkoušku z Iovi. Dneska je to Agario. Tak, já jsem se vstavil na to. Experimentální. A to je tam na hraně. Nevím, čo, když se mi to publikám. Kdyby nikto nepoznal Agario, čo sa zvyčajne stáva, lebo Agario pozná skoro každý tú pesku. Zadní půstroj dělat, když budeš to zpívat. Která je třeba to poručná většinou. Dobrá, to je už funguje. Nemôžem hýbať. Nadol som sa. Vyp. A som 103. A mám skore 24. A ešte raz. Nejaký ahoj nový. A už. Dobre, hrať. Ešte raz dobré, už bude, tam som bez kým, ne, ale tak poďme. Ale to je tak. Prežívame s kými. Tak tu hore vidíte takú ikonku, kde sa počítaš čas, tak pardon, ale... To je to dobré. To jsme se probrali. Nějaký info. Já to ani nepovím. Počkej, já jsem si to pochopil nějaké info. Ale si by som sa neobržil tým nejakým rokom zvolený.
tady na to si všechno bylo žádu. No, můžu se rozdělit na mě. Štírování konku. Tak já počkám to ze spolej. To rozdělit se dobré. Palac. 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 Zacharna. Palac. Pojďky. Jsem strašně pítě. Točím to 10 minut, aby to 10 minut, jdu. Možná jsem těpo odměl. A užívat se já jdu. A ne. Co to dává? Nevím, co to je. Nějaký zatím máme, dobře? Ale to bylo svůj žád. No, poslední. Můžu si... Já jsem se tady nevím. Já si pozorím do repatora, ale to bylo nějaký... Co to je? Nemáme žádný. Aha.
No dobré, myslím si, že to by mohlo byť už všetko. Keď sa vám toto video páčilo, tak dajte like, odber, dajme komentár. Ahoj. Dúfam, že to svoje video smrčilo. Ahoj.